Opon tady. No a pojď do toho defenzu. 2 minus napravo u vás. Ne, jsou tam 3, je tam živý napravo, schody. Ke věži jde. Ty jsem Pravá strana k věži. mají jednoho kulomeťáka, mají u nich v základě. Dorfy nás obíhá, vole, pod skálou zprava. Pravá strana máte 2. Mám 2. Já jednoho. Mají tam maják dole. Tak tam běž. Jo. Jak zničený, jo? Kulomet minus jejich. Potřebuji medika. A tady je dole maják někde. Ty vole, já jsem na druhé straně. Minus. Máš medika hozenýho. Dík. 2 majáky zničený. Pravá strana pod schodama. Mám. Já jsem Bacha, tam je kleka, jo, vlevo. Náboje, kurva. Asi si je redeploy. Kadečkou, ne? Jak se na tom na pravé straně tam pod mostem? Je tam někdo vysunutý z vás, jeden aspoň. Mostu dolů. No tady je vidět, vole, z té střechy. Je? Střílí ten kulomet No, vede tady je to dobrý, tady je to Ty dobrý. vole, do píči, aha. Jsi dal Claymore. Říkal, že jsem tam dal na cestu. Levá B, jo? Ježiš, fakt jsou na levý. Už jsou nahoře. Levá B zada. Levá, Máme se presunout? Levá jde dozad. No, pojďte se. Běžte ke středu, běžte a 2 dolů. 2 dolů, pro ten, jak je ten průchod tam. Bčko, no jasný. To dalo čekat, vole. Hyper je nad Bčkem. Jsou tady 3 Bčka. 3 můle. Kurva Jarin. Jestli se tam neprostřílíte, tak se stáhněte káčku pomalu. Hlídejte ten průchod od Bčka. Mám Dorfa. Živago leží před komem. Pětináče. Něco, to ten aspoň, vole, Dobrý, Ačko. Jsou nalevo. Kompletně. Je tam hyper napravo. Hlídejte si průchod od Bčka a tu levou stranu kolem schodu. Ten levý průchod je zakrytý, jo? No, ale není, já jsem se narodil na tebe vepředu. Zase, ty vole. Tak jako, to nemůžu, víš jak. Kdo? Jo. Střecha je pokrytá nahoře. Jeden je vpravo bez svahu. Jeden. Jednoho jsem viděl, no. Máte nalevo. Vrátě levý schody přední. Vrátě byl levý přední schody. Hyper, pravá, pod pravou zdí. Mě zabil vlastní granát, no. Ty granáty dneska lítají na. Střecha je na všech. Dorf je pod levou přední věží je živý. Vpravo, pod střížkou vepředu. Jsem mrtvý nalevo. Mezi střechou a věží dole. Běhají nám kolem středu. Záda, jsem mrtvej, pravý záda. Jako a 20 metrů za M-komem. Levá strana, hlídá někdo? Oni mají na střeše, na té velké střeše. pravý předek. Střecha, tam jsme propadli a střecha. Se skočil mi Živago ze zhora, z té velké střechy. Tam byl maják. Kurva, vole. Tapína. Ty volený, jo. Neměl jsi tam insigní do prdele zase, já to seru. Na střeše hyper. Pravá střecha hyper, zničil maják. Já jdu na střechu. Super. Mají tam maják nalevo. Bacha, Clay tady u těch schůdků, jo? U M. Maják minus. Pravý schody v přední. Jo, dobrý. A už fakt nemám náboje. Tak. Tak Hoď je tady tam, máš lékárnu. Stůj, jsi úplně prázdný, dobrý. Hlídejte levou stranu vzadu. Tam je kdo tam byl. Jdou pravý schody jdou. Pravý předek schody. Pořád jsou na těch pravých schodech.
Maják minus, pravý schody, ale tady někdo Ještě levý schody, hyper. Hyper, levá strana. Střecha, levá střecha. Mají střechu zase. Ačko. Ta Bčko, sorry, přes Bčko. Ne, střecha čistá, vypadá. Nevím, kdo. Od Bčka mezi patří. Bčko zadem. Bčko zadem. Levá, jakoby skalka. Mám jejich maják na levý skalce. To byl on, že ještě někdo. Ještě tam byl jeden, na té levej, nejenom živý. Hele, ten velitel, úplně vysunutý, vole, vepředu, jo. To není dobrý nápad. Jo, opravdu ne, ty vole, tak to jde někomu jinému, ty vole, si budeš takhle vepředu. Já střechu. Ne, já, to jsem já, tady vyšel jak chuj. Průchod od Bčka zaklejuju, jo? Ty vole, zase bez záda. Kurva. Bez záda, ale vepředu. A levý předek. Jsou tam 3 levý záda. 3 tam jsou aspoň. Kdo je na pravý? Tam někdo? Já se tady pravá je čistá. Ty bys propadl vědět. Na tý levý v zádech jsem zabil 2, jděte tam, jděte to do Českic, zvedej se. Ale ne všichni, buďte tam 2, 3, nechoďte tam všichni. Někde je takový mora, tachy? Ten průchod od Bčka, jo? Bacha. Mají asi střechu. Pořád levý záda. Jako ten, jo. Na úrovni Bčka na boku, jo? Na střeše, nebo kde je? Pod střechou. Uprostřed, pod střechou. Minus. Ačko je nekrytý, hoši. Vůbec tam nikdo není. Jak to? Já to tady kryju ze střechy. Dorf vidí někde na levou, nevím kde je. Ten maják nalevo zničený, jo? Bude někde na střeše levý. Hej, možná. M-komu, Dorf, M-kom. Most. Napravo, 4 napravo dole. Dorf je dole, ale ještě záda, pravý záda, jsou tam 2. Někdo to zapnul, jo? No tak Dorf, kdo jiný? dole byli, vpravo dole, 4 tam byli. Ty vole, Mám to. Napravo byli, jo? Házej granáty napravo. Jsou pořád napravo, nice. Pojďte tady vyčistit maják. Mám maják jeden, ale Jarin je napravo. Dole hodně. Hyper taky, napravo. Snajpa na pravým břehu. Jdu z pravé strany od spodu úplně, já nikoho nevidím. Hyper, no teď si děj nahoru. Hyper je na střeše, na pravém brožku. Tady je tady v zádech. Deluxe pravá Na středu. Pravá strana dozad vám půjde asi Deluxe. Podél ploutku.